Dobrý den, sledujete magazín z Uherského Brodu. Také v Uherském Brodě se každoročně starají o svoz vánočních stromků. Broďané, kteří bydlí v rodinných domech, je můžou odložit na odvozní místo určené pro sběrné nádoby nebo vedle nich. Stromky z bytových domů je možné položit ke sběrným místům. Právě v těchto dnech začínají lidé odstraňovat vánoční výzdobu a s tím je spojena i likvidace vánočních stromků. Obyvatelé Uherského Brodu ale nemusí mít strach o to, jak se stromečkem naložit. Technické služby ve městě jsou totiž na tuto povánoční akci plně připraveny. Vánoční stromky lidé můžou dávat ke sběrným místům vlastně na popelové nádoby a na, ke kontejnerovým hnízdům. Kam je nemají dávat? Nikam jinam, ať zbytečně s tím nemáme práci navíc. Další možností je také odvoz stromečků do sběrných dvorů. Jejich provozní doba byla upravená už v listopadu loňského roku a každý všední den jsou zpřístupněny do 17 hodin. Co se týká nákladů na odvoz vánočních stromečků, ani letos se město nebojí velkých investic. Ty více náklady jsou v řádově tisíce korun. Ten svoz řešíme v rámci údržby města, takže nějak to nevyčíslujeme samostatně tuto akci. Svoz vánočních stromků bude probíhat ještě v příštím týdnu, a to v úterý a ve čtvrtek. Problémy s umisťováním stromků nebyly. Lidé respektují naši žádost a dávají stromky opravdu tam, kam mají. Takže děkujeme za to. Jedinečná sbírka klíčů, která byla vyhlášena u příležitosti Dne boje za svobodu a demokracii, je kvůli velkému zájmu prodloužena do pondělí 15. ledna. Ze všech bude ještě tento rok zhotovený památník sametové revoluce. V podvečer 17. listopadu 2017 se u muzea Jana Amose Komenského uskutečnila vzpomínková pietní akce, na které byla odhalena dočasná pamětní deska s výrazným zvoláním Ne komunismu. Ta odkazuje na odvážného mluvčího Stanislava Zajíčka. Místostarosta Jan Hrdý poté vyhlásil sbírku klíčů, která měla trvat jen do konce loňského roku. To se ale změnilo. Právě proto, že o tu sbírku zájem je a spousta lidí nám říkalo, že by rádi klíče dali, ale že budou až v rámci vánočního úklidu je hledat, takže z tohoto důvodu byla tato sbírka prodloužena. Do 15. ledna tedy můžou zájemci své klíče odevzdat do 10 sběrných boxů, které najdou po celém Uherském Brodě. Tyto sběrné boxy máme na základních školách, na středních školách, u nás na kachlíkárně, na městském informačním centru a na základní umělecké škole. Už teď se v boxech nachází klíče všech velikostí a využití. Nechybí například historické unikáty nebo dokonce klíče od aut. Až se všechny klíče nashromáždí, čeká je vážení. Až poté bude rozhodnuto, jakým způsobem se zpracují. Už nyní se ví, že budou součástí památníku sametové revoluce. Památník sametové revoluce v Uherském Brodě bude umístěný u muzea a je to symbolicky vlastně to místo, kde se poprvní lidé v tom 89. roce setkávali. V současné době už je tam pamětní deska a z klíčů, které se pozbírají, vlastně bude vyrobená vlastně podklad pod tu desku. Dílo má být dokončeno a předáno veřejnosti nejpozději do konce srpna 2018. Akademie gymnázia Jana Amose Komenského má v kalendáři školních akcí nezastupitelné místo. V prostorách Domu kultury se setkali jak současní, tak i bývalí profesoři, studenti i veřejnost. Akademie gymnázia má již letitou tradici. Prostřednictvím studentských vystoupení, naplněných hudbou, tancem, slovem i zpěvem, nahlédli diváci do života školy. Bývalí zaměstnanci a studenti gymnázia tak mohli zavzpomínat na toto nezapomenutelné období. Na programu jsou jednak scénky našich studentů ze stužkovacích večírků. Vystoupí také Andrej Hrubčo, který bude prezentovat hru na klavír. Bude možno spatřit vystoupení folklorního souboru Jakub a pěveckého souboru Kampána. Program, na kterém žáci i učitelé pracovali několik měsíců, byl pestrý. Na jevišti se vystřídalo několik čísel v podání žáků z celé školy, od mladších až po maturitní ročníky. Se svým pěveckým sborem vystoupila také Viktorie ze 7. A. My už jsme tyto písničky trénovali i minulý rok. A teďka jsme je zase znovu projeli, tak asi 4 měsíce jsme je projížděli, aby jsme to mohli tady zaspívat. Na
Na akademii mohli návštěvníci vidět, čemu se věnují žáci gymnázia ve volném čase a co všechno umí. Další se uskuteční v prosinci tohoto roku. Magazín z Uherského Brodu končí. Loučím se s vámi a přeji vám příjemné zimní dny.